Ahoj, Tomáš, Alfa. Vítám vás u vyhlášení výsledků soutěže Alfa Aquarium 2023. Na úvod videa bychom chtěli poděkovat našim sponzorům. Sponzorům letošního ročníku soutěže, jimiž byli Aquaden.cz, kteří nám do soutěže darovali akvária pro vás jako pro vítěze. Dále je to firma Skylight, která, jak už název napovídá, do soutěže darovala svoje špičkové osvětlení. Dále IMK Systems, kteří nám do soutěže kromě jiného dali velmi kvalitní pH kontroler do akvária. A v neposlední řadě taky rostliny od Denerle. Moc děkujeme. Další velký poděkování patří našim porotcům, jimiž v letošním roce byli nejlepší slovenský aquascaper Pavel Kulanda, nejlepší český aquascaper Vladimír Tomek a světoznámý Juris UTIFs. Kluci, moc děkujeme, díky moc za spolupráci, byla to s váma radost a doufáme, že tam budete porocovat i příští rok. Určitě to stálo za to, názory, komentáře k jednotlivým akváriím a konečné vyhodnocení si myslím, že je na velmi kvalitní úrovni a to jenom díky vám, díky. Teď jsou tu samé dobré zprávy. Máme ohromnou radost, protože letos se vás do soutěže přihlásil prakticky dvojnásobek než v loňském roce. Bylo vás více než 130, což je naprosto skvělý, fakt z toho máme velkou radost, takže díky moc. Další velmi dobrá zpráva a věc, z které máme radost, je to, že kvalita akvárií, které hlásíte do soutěže, rapidním způsobem narostla. Shodli jsme se na tom, jak my sami interně, tak i s jednotlivými porotci, že skutečně ta akvária šla hodně nahoru. Zároveň i fotografie akvárií už jsou na mnohem lepší úrovni, než byly v loňských letech, takže jen tak dál. Všem obrovská pochvala. Vážně děláte krásný akvária a my z toho máme velikou radost. Teď už pojďme na to, co vás všechny nejvíc zajímá. A to konečné vyhodnocení soutěže. V tomto videu uvádíme top 50 akvárií z letošního ročníku. Kompletní seznam a pořadí najdete na našem webu. A stejně tak najdete komentáře k top 10 akváriím na našich stránkách. Ještě než se pustíme do samotného vyhlášení, tak malé doporučení, určitě zůstaňte do konce, protože pokud jste účastníky soutěže, tak na konci tohoto videa na vás čeká malý bonus.
na třetím místě a vítěz plakety pro třetí pozici v letošním ročníku Alfa Aquarium je Roland Jánský. Druhé místo Jiří Pova. A vítěz letošní soutěže Jan Chromec. Moc gratulujeme vítězům, moc gratulujeme všem v top 10, ale i všem, co jste se zúčastnili. Moc díky za to, že jste se přihlásili a pro každého z vás, kdo jste byli účastníkem letošní soutěže, jsme připravili 10% slevu na nákup u nás na e-shopu. Můžete ji čekat ve svém e-mailu. Mějte se moc krásně a těšíme se příští rok znovu soutěži. Ahoj!